Ahoj, vítejte u kosmických novinek. Pojďme na to. Indická sonda Vikram úspěšně přistála v oblasti jižního pólu měsíce. Indie se tak stala po Sovětském svazu, USA a Číně čtvrtou zemí, která zvládla hladké lunární přistání. Na jižním pólu je dokonce jako první. Vikram i malé vozítko Pragyan se už dali do práce. Pragyan urazil 8 metrů a překonal i malý kráter. Indická kosmická agentura chce s pomocí kamery na vozítku pořídit snímky landru Vikram. Lander mezitím zahájil vědeckou část mise. V hloubce 8 metrů pod povrchem naměřil teplotu minus 10 stupňů Celsia. Ve stejné době na povrchu naměřil 50 stupňů Celsia. Výrazný rozdíl dává naději, že by se pod povrchem v oblasti jižního pólu mohly nacházet zásoby ledu. Vikram i Pragyan mají naspěch. Pohání je totiž solární panely. Fungovat tak zřejmě budou jen 14 dní. Pak přijde lunární noc, kterou nejspíš nepřečkají. Indie už ale ve spolupráci s Japonskem oznámila další, dlouhodobější misi. Startovat má v roce 2026. Mezinárodní vesmírná stanice má nové obyvatele. V neděli tam dorazila čtyřčlenná posádka mise Crew 7 na palubě Crew Dragonu Endurance. Složení je tentokrát zcela mezinárodní. Členy Crew 7 jsou totiž Američanka Jasmine Mokbeli, Dan Andreas Mogensen, Japonec Satoshi Furukawa a Rus Konstantin Borisov. Na stanici mají zůstat do začátku příštího roku. Návrat na Zemi naopak v příštích dnech čeká posádku Crew 6. Ta byla na stanici od března. Falcon 9, který Crew 7 vynesl, startoval poprvé a po odpojení v pořádku přistál zpět na Floridě. Crew Dragon Endurance je už na své třetí misi. Ke stanici v týdnu zamířila i ruská nákladní loď Progress 24. Posádce přivezla zásoby a vědecký materiál. Prototyp Super Heavy 9 má za sebou druhý statický zážeh. Test tentokrát dopadl lépe než před dvěma týdny. Zažehlo všech 33 motorů a stupeň hořel celou plánovanou dobu, tedy více než 5 sekund. Dva motory Raptor ale vyhasly předčasně. Příčina zatím není známá. Motory běžely na poloviční výkon. Přesto vyprodukovali tah kolem 3600 metrických tun. V konstrukčním areálu na Starbase mezitím pokračuje demolice starších budov. Stržena byla Midbay i jeden ze stanů. Uvolněné místo zabere budoucí továrna Star Factory. SpaceX také podnikla další dvě mise Starlink. V úterý vynesl Falcon 9 z Kalifornie 21 družic Starlink V2 Mini. Šlo přitom o jubilejní 100. misi Starlink. První stupeň úspěšně přistál na plošině Of Course I Still Love You. Byl to jeho 15. let. V neděli pak z floridské rampy SLC 40 jiný Falcon 9 vynesl dalších 22 Starlinků V2 Mini. První stupeň letěl po třetí a přistál na plošině Just Read the Instructions. Důležitý milník ve znovu použití raketových komponent překonala společnost Rocket Lab. Při nejnovější misi rakety Electron ve čtvrtek ráno poprvé použila motor Rutherford, který už v minulosti letěl. Start proběhl podle plánu a první stupeň se i tentokrát na padáku snesl do moře. Nosič do vesmíru dopravil snímkovací družici Acadia. Rocket Lab plánuje části prvních stupňů elektronů dál recyklovat a v budoucnu potenciálně znovu použít i celý první stupeň. Plán Evropské kosmické agentury na ukázku úklidu vesmírného smetí dostal ironický zvrat. Mise nazvaná Clear Space 1 má v roce 2026 zachytit adaptér Vespa a navést ho do atmosféry, kde kontrolovaně schoří. Adaptér na oběžné dráze zůstal po startu rakety Vega v roce 2013. Teď se ale v jeho blízkosti objevily nové úlomky. Podle prvních analýz to vypadá, že do tohoto kusu vesmírného smetí narazilo jiné vesmírné smetí. Agentura teď vyhodnocuje, jestli může nová situace plánovanou misi ovlivnit. Webův teleskop pořídil snímky prstencové mlhoviny. Jeden z nejznámějších a nejkrásnějších objektů severní oblohy zvětšnil v infračerveném světle. Astronomové díky tomu mohou pozorovat nové detaily. Prstencová mlhovina je takzvanou planetární mlhovinou. S planetami ale tyto mlhoviny nemají nic společného. Svůj název získali díky kulatému tvaru, který v teleskopu připomíná právě planety. Planetární mlhoviny vznikají, když umírající hvězdy velikosti našeho Slunce vychrlí do okolí vnější vrstvy svojí atmosféry. Na místě zbyde jen holé jádro, bílý trpaslík. Prstencovou mlhovinu naleznete na obloze v souhvězdí Liry. A vidět je i ve větším triedru. Z dnešních kosmických novinek je to všechno. Na viděnou za týden a hlavu vzhůru.